Je podle vás potřebné vlastenectví? Mohl by stačit jen korektní vztah k zemi, ve které žijete? Tak jistě je lepší, když občané každého státu mají určité emocionální pouto ke státu, jehož jsou občany. Čili formoval bych to asi tak, že vlastenectví je žádoucí. Ale nemyslím si, že je bezpodmínečně nutné. Co je bezpodmínečně nutné, je lojalita občanů ke státu. Nemusí tento stát zrovna milovat, důležité je, aby ctili jeho zákony a udržovali k němu minimální míru lojality. Pokud toto není, pak takovýto stát je samozřejmě odsouzen k zániku. A pokud bychom přihlédli například k dnešní době a zaměřili se čistě na to, v jaké době se tady nacházíme, vlastenectví a dnešní doba? Já si myslím, že stav vlastenectví je, pokud se ptáte na Českou republiku, na dostatečné úrovni a v tomto ohledu myslím, že můžeme být spokojeni. Nevidím tady nějaký velký problém. Čím se podle vás vlastenectví liší od nacionalismu? Nacionalismus je politická doktrína. Je to doktrína, jak ji formuloval Ernst Gellner, která říká, že všichni příslušníci jednoho a téhož národa mají být pod politickou svrchovaností, čili mají poslouchat jen jednu a pouze jednu politickou autoritu. V praktické politice to znamená, je to snaha po sjednocení všech národních příslušníků do jednoho státu a naopak tedy vykázání příslušníků jiných národů, buď do podřadného postavení menšin, anebo za hranice státu. Nacionalismus je inkompatibilní s myšlenkou integrace. To znamená budovat na nacionalismu nejenom evropskou integraci, ale vůbec žádnou integraci nelze. Na vlastenectví ano, protože vlastenectví neznamená, že mám nějaký přezíravý pohled k jiným národům, že bych se domníval, že kultura okolních národů je nižší nebo superiorní. Ta se nevylučuje a naopak já říkám, že by měla být v souladu s myšlenkou nějakého tedy širšího evropanství založeného na společných kulturních, náboženských, civilizačních tradicích. Jestli jsem správně porozuměl odpovědi, tak zmínil jste integraci, která je kompatibilní s vlastenectvím a s nacionalismem nikoli. Nicméně ještě existuje varianta asimilace. Viděl byste prostor pro asimilaci v kontextu otázky vlastenectví a nacionalismu? Asimilace znamená likvidaci národnostní skupiny z hlediska jeho národního vědomí. Nikoliv samozřejmě likvidaci fyzickou ve smyslu nějakého tedy Endlösung, jako to prováděli nacionální socialisté němečtí. Nicméně integrace s asimilací jistě je možná, ale je otázka, jestli takovýto přístup je žádoucí. Protože samozřejmě asimilace, zejména pokud to není dobrovolná asimilace, že ten člověk se chce asimilovat, tak samozřejmě vyvolává protitlak. A ten protitlak potom vyvolává opět politické konflikty, které integraci rozbíjejí už v teoretické úrovni. Něco jiného je, jak jsem řekl, asimilace dobrovolná, která probíhá dnes a denně, aniž si to uvědomujeme. Je naprosto běžné, že když se do České republiky přestěhuje nějaký cizinec, který vyznává víceméně tytéž kulturní hodnoty, uzavře tady sňatek, no tak je vysoce pravděpodobné, že když ne on, tak jeho děti už budou asimilováni zcela do českého národa. To je v pořádku, to probíhá neustále, vidíme to například v Americe, Spojené státy, americký národ vznikl tímto způsobem. Proti tomu není třeba nic dělat, stejně by se nám to nepovedlo. Něco jiného ovšem je, jak jsem řekl, asimilace násilná, která nutí, ať už přímým nebo nepřímým tlakem, to mohou být různé tlaky ekonomické, aby člověk se vzdal své národní identity a přihlásil se k národní identitě většinového, to je zvládnoucího národa. To je něco, co by nemělo mít v 21. století v Evropě místa.
byli, nebyli, či jsou Češi nacionalističtí, šovinističtí a xenofobní? To je těžká otázka. Já si myslím, že jednak si musíme položit otázku, v které době, protože to není dáno jednou provždy. Tady jsou různé výkyvy a pokud mám odpovědět, co se týče doby dnešní, tak si myslím, že nejsou o nic více, ale také o nic méně xenofobní než národy v našem okolí. Zase hovoříme tedy o národech Evropy, protože samozřejmě mimoevropská situace je zcela odlišná a musíme tam aplikovat zcela jiné parametry. Ale myslím si, že zde je takový, abych tak řekl, zdravý průměr, pokud vůbec můžeme ovšem v této souvislosti použít toho adjektiva zdraví. Tak možná, že jenom lépe použít to slovo průměr. Ta míra xenofobie samozřejmě má vlastní dynamiku, ale většinou je závislá na nějakém tedy vývoji v okolí a na nějakých okolních tlacích. Často xenofobie je důsledkem pocitu ohrožení, ať už je to ohrožení reálné nebo nereálné, to v tomto případě je irelevantní. Ale jak jsem řekl, zase nemyslím si, že dnes situace u nás by byla nějaká kritická a že by ohrožovala veřejný pořádek nebo dobré jméno České republiky ve světě. Bylo podle vás nutné některé historické skutečnosti dezinterpretovat tedy tak, aby mohl v roce 1918 vzniknout národní, nikoliv národnostní československý stát, stát přesahující etnografické jazykové hranice českého národa? Určitě ano, protože vtip je v tom, a já se zabývám právě tímto obdobím, že před dohodovými mocnostmi naši otcové zakladatelé Masaryk, Beneš a Štefánik museli nějak odůvodnit, proč ten nový stát má vzniknout. Velmoci nikdy nevidí rádi vznik nových států. To znamená nové celní bariéry, jednání s neznámými politiky, více obchodních problémů a tak dále a tak dále. Ještě jsem se nesetkal s tím, že by velmoci vítali rozpad nějakých mnohonárodnostních států, zejména těch, které zde existovaly jako Habsburská monarchie několik století. A naši otcové zakladatelé použili vlastně kombinaci tedy dvou myšlenek. Myšlenky historické, že vlastně ten nový stát bude opakováním státu, který tady už ve středověku byl a který vlastně alespoň de jure nezanikl, protože Habsburkové v Čechách vládnou z titulu českých králů. A potom myšlenku práva přirozeného, že Češi a Slováci jsou jeden národ a proto mají nárok na vytvoření vlastního národního státu. Ovšem, tady je právě ta dezinterpretace. Protože Češi a Slováci nejsou jedním národem a ani tehdy Slováci se nepovažovali za Čechy. Pochopitelně stranou zůstaly ostatní národnostní skupiny, protože, řekněme si to otevřeně, proč by Němci, Maďaři nebo Poláci měli chtít žít v československém státě? Já bych tady citoval mimochodem právě Milana Rastislava Štefánika. Dnes, nejenom dnes, ale už několik desetiletí ze Štefánika na Slovensku udělali slovenského nacionalistu, ale no, to není pravda. Těch slovenských Čechoslovakistů bylo vždycky málo a ještě jich ubývalo, ale jedním z nich byl právě Štefánik. On nepovažoval Slováky za speciální národ. Jiná věc je, zda by k tomu došel, pokud by žil déle než tedy jenom do svých 39 let. A on, jako člověk, který byl naturalizovaným francouzským občanem a znal poměry ve Francii, tak napsal Benešovi dopis, ten dopis se zachoval, a jasně mu říkal slovenskou otázku ve Francii neotvírat, protože Francouzi to nepochopí. Francouz je schopen pochopit, že je tady nějaký národ, který je nespokojen v Rakousku-Uhersku a chce vlastní národní stát. Sice nějak nevítá takovéto řešení, ale je ochoten ho akceptovat. A když mi teď řekneme,
že staré Rakousko-Uhersko je mnohonárodnostním státem a proto je nestabilní. A my žádáme zřízení vlastně zmenšené kopie Rakouska-Uherska, zase mnohonárodnostního státu. No tak logická odpověď bude, tak proč to Rakousko-Uhersko se má bourat, tak ať všechno zůstane tak, jak je. Čiže ta dezinterpretace byla svým způsobem politicky nutná. Každý politik, i když bude tvrdit opak, se nevyhne určité pružnosti názoru a v určité situaci nemůže říkat plnou pravdu. Taková hesla jako normálně nelhát a povězme si pravdu, to se hodí do předvolebního boje, ale každý politik musí dělat kompromisy a pokud ten československý stát měl vzniknout, tak tato lež byla svým způsobem nutná. Jiná věc je, do jaké míry Masaryk, Beneš a Štefánik skutečně věřili, že Češi a Slováci jedním národem jsou. To už samozřejmě nebudeme vědět, všichni jsou po smrti, ale z toho, co napsali a co řekli, mohu říci, na 99% ano, oni tomu věřili. Ale to na věci nic nemění, že naprostá většina Slováků se za Čechy nepovažovala nikdy a jen malá část byla ochotná považovat se za součást nějakého společného národa československého. No a ti ostatní samozřejmě, ti tam nepatřili, nemusí se nám to líbit, ale z lidského hlediska je to pochopitelné. Představte si, že se jmenujete Náď, bydlíte v Eršek u Iváru, to je z Nových Zámcích, jste Maďar, vaši rodiče byli Maďaři, dědeček a babička byli Maďaři, 5 generací nebo 10 generací zpátky všichni bydleli v Eršek u Iváru a byli Maďaři a žili jste v Uhrách, což Uhry a Maďarsko v maďarštině je totéž, to se neumí rozlišit. Byli jste tam doma, no a najednou žijete v nějakém Československu, tak je jasné, že se nemáte z čeho radovat. A na obhajobu našich otců zakladatelů bych chtěl říct, že oni ani nežádali, aby menšiny ten nový stát vítali. Jediné, co žádali, byli, aby zachovali alespoň minimální míru lojality a doufali, že časem snad k tomu státu najdou pozitivní vztah. Mm-hmm. V tomto kontextu mě napadá rozšíření otázky jenom malinko směrem k pojmu čechizace, protože jak sudeční Němci, Poláci, Maďaři i samotní Slováci si vlastně stěžovali velmi často na to, jakým způsobem k ním Češi přistupují. O tomto tématu jste ochoten něco sdělit? Oni mohli mít takový pocit, ale objektivně vzato nic takového se nedělo. A ani se s ničím takovým nepočítalo. Totiž československá správa, která skutečně byla do značné míry správou českou, se vzala odkud? Z Rakouska. A v Rakousku, neříkám v Rakousku-Uhersku, protože v Uhrách situace je jiná, v Rakousku to byl mnohonárodnostní stát, kde sice ty národnostní konflikty probíhaly, ale jinak každý národ se mohl vyžívat, jak mu bylo libo. V Rakousku nebyl žádný národní útlak, to je mýtus. A Češi pochopitelně aplikovali to, co znali, protože žádný jiný model neznali na nové Československo. Ostatně při početnosti těch národnostních skupin by jejich počeštění ani nebylo možné. Je možné pochopitelně, a toho Němci se obávali, že jich bude ubývat, protože samozřejmě tak, jak v pohraničí existoval průmysl a ten potřeboval pracovní sílu, no tak tam přicházeli Češi z vnitrozemí. Docházelo ke smíšeným sňatkům, jako vždy v podobných případech. A to etnické pohraničí do značné míry skutečně se čechizovalo v tom smyslu, že ta národnostní hranice se postupně posouvala. Ale to je přirozený proces. To je ta přirozená asimilace. Rozhodně nehrozilo a nebyla státní politika, aby z 3 milionů 200 tisíc Němců se udělali Češi. To technicky nebylo možné. Nebylo by to možné ani dnes, kdy máme úplně jiné technologické možnosti a už vůbec ne ve 20. a 30. letech. O těch Maďarech to platí stejně tak, stejně jako o Slovácích. To byly příliš početné skupiny. Nic jim nehrozilo. Ale, jak jsem řekl, připouštím, že někteří z nich mohli mít pocit nějakého ohrožení. To je subjektivní záležitost, kterou těžko státní politika dokáže ovlivňovat. Uh-huh.
Ptal jsem se na to z toho důvodu, že jsou dokumentované případy, kdy v rámci celého tehdejšího Československa přicházeli právě čeští úředníci a obsazovali klíčová místa, ať šlo o pošty, železnice, školy a tak dále, četnické stanice, a nebo šlo o místní samosprávu, tak tam v podstatě byli dominantním prvkem, živlem a jazykově nutili vlastně to okolí k tomu, aby se jim přizpůsobilo. Byly, mám pocit, v tomto směru vedeny i takové snahy, aby ti, kteří chtějí v rámci toho státního sektoru pracovat, právě četnické stanice, železnice, školy a tak dále, tak museli skládat vlastně zkoušku z češtiny. Proto jsem se ptal na tu čechizaci, protože to... V tomto smyslu, pokud jde o státní správu, tak to samozřejmě tak bylo, to je nepochybné. A pochopitelně, že to byla také otázka chleba, protože ti němečtí četníci, policisté, veřejní notáři, soudci, kteří nedostatečně nebo vůbec neovládali český jazyk, byli samozřejmě propuštěni. No a to se jim nemůžeme divit. Pociťovali to jako osobní křivdu. Proč by také ne? Proč by se měli učit česky, když to nikdy nepotřebovali? A proč by četník, dejme tomu, ve Vejprtech, kde žádní Češi nebyli, měl ovládat češtinu? Ale to je zase záležitost obecnější, protože vždy platí, že když nějaké území je připojeno k jinému území, tak administrativa jde z toho starého území na to nové. Nikdy ne opačně. To je obecný rys. Musíme se samozřejmě ptát, zda ta čistka národnostní, která byla provedena, musela jít do takové hloubky. Ono není pravda, že by byli samozřejmě propuštěni všichni němečtí četníci nebo všichni němečtí soudci. Řada jich zůstala, pokud proti nim nebyly samozřejmě námitky politického charakteru a pokud tedy ovládali češtinu, nebo na Slovensku tam to bylo horší, protože ti maďarští úředníci většinou slovensky neuměli. To znamená, řada jich tam zůstala, tak jako zůstalo několik set důstojníků německé národnosti v armádě. Ale je pravda, že se měřilo dvojím metrem a nepochybně pro místo ve státní správě bylo výhodnější být Čechem, než být Němcem. A na Slovensku být Slovákem, než být Maďarem. Nemá cenu tyto věci zastírat. Váš osobní pocit z toho jako historika? Já samozřejmě mohu tyto jevy pouze popsat, protože to jsou záležitosti staré 100 let a už se s nimi nedá nic dělat. Ale museli bychom si položit otázku skutečně, zda v té situaci roku 1918 ta státní správa měla nějakou jinou možnost. Protože je jasné, že k výměně státního aparátu v pohraničí a na Slovensku a na Podkarpatské Rusy by muselo tak jako tak alespoň částečně dojít, protože žádný stát nezaměstnává úředníky a příslušníky bezpečnostního aparátu, o kterých ví, že nejsou k němu lojální. Ale uznávám, že často to šlo po osobní linii, jak to bývá v přelomových dobách, že spousta lidí mohla využít toho převratu ke kariérnímu vzestupu a odskákalo to i mnoho lidí, kteří se ničím neprovinili a byli by jistě ochotni novému státu sloužit. Je podle vás pravdivý výrok Palackého, že husitské hnutí bylo národně československé? Rozhodně nikoliv. Musíme si uvědomit, že Palacký byl evangelík, tak samozřejmě husitstvo mu bylo blízké, ale přenášení národnostních momentů, tak jak je známe dnes a jak je znal už Palacký v 19. století, do 15. století, to je anachronismus. Samozřejmě i tehdy se lidé uvědomovali, že někdo mluví česky a někdo mluví německy a určitou váhu to mělo i tehdy, ale rozhodně to nestálo na prvním místě. Kromě toho ne všichni Češi, tedy abych řekl česky mluvící obyvatelé Českého království, byli husité. Tady minimálně 1/3 obyvatel zůstala katolíky, i v Praze zůstali katolíci. A máme naopak doklady, že byly osoby německy hovořící u nás, kteří se k husitství hlásili. Tak já si myslím, že to je spíše u Palackého zbožné přání a přenášení tedy
prvků národnostního boje, tak jak on je zažil, do hluboké minulosti. Je pravdivý výrok, že po bitvě na Bílé hoře nastala podle Jiráska doba temna? Tento výrok také není pravdivý a vychází kromě toho z toho, že Jirásek je špatně chápán. Jirásek, ten román Temno, se neodehrává po Bílé hoře, odehrává se o 100 let později za vlády Karla VI., kdy byli znovu pronásledováni nekatolíci velice přísně. Oni od roku 1627 byli pronásledováni stále, ale mělo to samozřejmě svoje výkyvy, někdy více, jindy méně. Někdy především za 30leté války úřady měly jiné starosti, takže je nechávali na pokoji a v tom období vlády Karla VI. Znovu tedy ta rekatolizační vlna nabyla na intenzitě. A Alois Jirásek měl na mysli temno doby barokní, nikoli v temno doby pobělohorské, jenže ten román vycházel za první světové války na pokračování a lidé v něm začali hledat jinotaje, které tam Jirásek původně nechtěl dát a pak už to tak zůstalo. Takže temno jako ve smyslu kulturního úpadku a útisku rozhodně nikoliv, protože konec konců, jak správně řekl profesor Pekař právě na margo toho barokního temna, říkal, jistě byla to doba taková těžká, ale i v tom temnu bylo podle mého názoru dost jasu. Já, který považuje profesora Pekaře za největšího českého historika 20. století, se s ním plně ztotožňuji. Je pravdivý výrok, že rakouské mocnářství bylo žalářem národů? V žádném případě to pravda není. Rakousko měřeno samozřejmě parametry 19. století, nikoli parametry dnešními, byl naopak liberální, pokrokový od roku 1861 ústavní stát. Co se týče jeho západní části, čili po rakousko-uherském vyrovnání před Litavska, protože v Uhrách byla situace zcela jiná, tak naopak přímo paragraf 19 prosincové ústavy říká, že všechny národy jsou si rovny, jejich jazyky jsou si rovny a dokonce o tom se málo ví, Rakousko oficiálně nemělo ani žádný státní jazyk. Úředním jazykem byl vždy jazyk v příslušné tedy zemi obvyklý. Ty česko-německé spory, které tady byly, nemají co dělat s Rakouskem. To je dáno tím, že tady byly dvě komunity, česká a německá, které od 80. let 19. století byly civilizačně a ekonomicky na stejné úrovni, čili vzájemně vlastně jsou to dvě zrcadlové společnosti. A to nemá co dělat s Rakouskem, protože ten česko-německý konflikt probíhal se stejnou intenzitou i po roku 1918, když už Rakouska nebylo. Kromě toho Rakousko takovýchto konfliktů mělo víc, třeba konflikt italsko-chorvatský v Dalmácii nebo polsko-ukrajinský v Haliči. A já si myslím, že naopak Rakousku my musíme být vděční, protože tam se vypěstovaly naše kulturní a politické elity. Tam byl položen základ parlamentní kultury. Bez Rakouska a jeho politického systému by asi nevznikla ani Československá republika. Konec konců charakteristické je, že 90% všech právních předpisů, včetně občanského zákoníku a trestního zákoníku a spolčovacího práva a základních občanských svobod, to bylo převzato z předlitavska bez jakýchkoliv změn. Jiná záležitost bylo za Litavsko, čili Uhry. Tam je tvrdý maďarizační tlak, protože tam převládla ta myšlenka, že Uhry mají být přetvořeny v národní maďarský stát. Čili tam o žaláři národu hovořit můžeme. Lépe tam na tom byli jedině Chorvati, kteří měli autonomní postavení. Ale v západní části před Litavsku rozhodně ne. Je pravdivý výrok, že království české patřilo a patří Čechům? To záleží na tom, co rozumíme pod pojmem Čech, protože ten pojem tehdy byl jiný, než je dnes. Patřilo Čechům ve smyslu obyvatelům Českého království a to ještě ne všem. Ve skutečnosti patřilo těm, kteří se počítali mezi český politický národ, čili privilegované stavy. Vysoká šlechta, nižší šlechta, měšťanstvo, případně po Bílé hoře, tedy ještě duchovenstvo.
Ale rozhodně nemůžeme říci, že by České království patřilo Čechům v dnešním slova smyslu, čili etnickým Čechům, česky hovořícím. To nebylo možné už z toho důvodu, že středověk žádné národní státy neznal. Takové velkovévodství burgundské patřilo komu, se mohu zeptat. A přitom to byl stát mocný, který asi tak velikostí a významem do 15. století byl s Českým královstvím srovnatelný. Na Burgundsku jsem se také věnoval literárně trošku, že jsem si to přečetl. Nicméně otázka další. Je pravdivý výrok, že meziválečná Československá republika byla demokratickým státem, ostrůvkem demokracie v Evropě? Platí to pro konec 30. let, ale neplatí to pro celé to období, protože nepochybně na počátku 20. let většina států Evropy na tom byla stejně. Je pravdivý výrok, že odsun československých Němců má příčinnou souvislost s jejich zradou a rozbitím republiky v roce 1938? Příčinná souvislost tady nepochybně je, ovšem s tou zradou bych zacházel trochu opatrně, protože jistě řada z nich se proti republice provinila, ale nedá se říct, že by se provinili všichni paušálně. Většinou se říká, že se provinili tím, že 91% v obecních volbách v roce 1938 volila sudetoněmeckou stranu, ale to jednak věcně není správné, protože se zapomíná na jednu věc, dnes už málo známou. Podle zákona o obecních volbách, tehdy platného, pokud v nějaké obci byla podaná jenom jedna kandidátka a počet míst na kandidátce se rovnal počtu míst obecního zastupitelstva, tak se volby nekonaly. A to s ohledem na to, že na jaře 1938 byly ty dvě aktivistické strany, Německá křesťansko-sociální lidová strana a Bunde Landwirte, čili němečtí agrárníci, že se rozpustili a sjednotili Zemlinovci, tak právě ve většině míst pohraničí byla podaná jen jedna kandidátka a vlastně volby nebyly. Čili operovat 91% je asi totéž, jako kdyby někdo říkal, že komunisté regulérně vyhrávali volby od roku 1948 do roku 1986, protože získali 99% hlasů. Samozřejmě v tom roce 1938 sudetoněmecká strana by ty volby nepochybně vyhrála také, ale nedostala by 91%. No a kromě toho je tady jiná námitka. Ať se nám to líbí nebo ne, tak sudetoněmecká strana až do svého rozpuštění 17. září 1938 byla legální československou politickou stranou a hlasovat ve volbách pro legální politickou stranu těžko mohu považovat za velezradu. Ale příčinná souvislost nepochybně v té obecné rovině tady je. Co by podle vás přineslo vystoupení České republiky z Evropské unie? No tak mě rozhodně nic. A já v takovém případě v České republice žít nechci. Já naštěstí mám ještě i slovenský pas, takže já v Evropské unii každopádně zůstanu. Já bych to považoval za katastrofu, protože by se objevily všechny rozpory mezi evropskými státy, které zde existovaly před rokem 1945. My si neuvědomujeme, že Evropská unie to není o ekonomice. Ekonomická integrace samozřejmě je důležitá, ale základní myšlenka evropské integrace je myšlenka politická. Protože nedokážeme vytvořit v Evropě spravedlivé hranice, nemůžeme vyhovět všem, tak se musíme snažit o politickou integraci a zmenšení významu státních hranic. A aby to bylo možné, tak je zapotřebí integrovat ekonomiku, ale ta byla až na druhém místě. A pokud zmizí politická integrace, rozpadne se i ekonomická integrace, protože jakákoliv smlouva, včetně obchodních smlouv, platí jenom tehdy, pokud signatáři jsou ochotní ji plnit. A ochotní jsou ji plnit jenom tehdy, pokud platí podmínky, za kterých byla uzavřena, takzvaná zásada rebus sic stantibus. Čili objeví se celní bariéry, objeví se národnostní konflikty a budeme tam, kde jsme byli v 19. a v první polovině 20. století. Válečný konflikt, který kromě občanské války v Jugoslávii v 90. letech Evropa nezažila více než půl století, je v takovém případě více než pravděpodobný. Já pevně doufám, že k tomu nedojde a když k tomu dojde,
tak, že už na tomto světě nebudu, abych to neviděl. Pokud by Česká republika vystoupila z NATO, jakou obranu, pardon, ještě jednou, přemlouvám, musím říct znovu. Pokud by Česká republika vystoupila z NATO, jakou obranou doktrínu byste pro Českou republiku navrhl? Pokud Česká republika vystoupí z NATO, tak je naprosto bezbranná, protože tak malý stát není schopen bránit se v případě jakéhokoliv ohrožení sám. Čistě teoreticky, ale to je čirá teorie. Je možné představit si, že místo NATO by tady byla nějaká celoevropská struktura, do které by bylo zapojeno i Rusko. Snad v 90. letech, na počátku 90. let, taková možnost tady byla a dnes taková možnost není a NATO je jediná funkční struktura. Pokud NATO nebude, nebo pokud Česká republika v něm nebude a vznikne ve střední Evropě vakuum, tak pochopitelně dříve či později se sem začne tlačit ruský vliv. To není proto, že by Rusové byli nějací zlí, nebo že by neměli co dělat, tak provádí expanzi. Každá velká mocnost, když se stabilizuje, provádí expanzi. To je zákon přírody, nikdy tomu nebylo jinak a nikdy tomu jinak nebude. To znamená, vakuum ve střední Evropě znamená v delší časové perspektivě pronikání ruského vlivu z východu. A já v žádném případě nejsem nějaký rusofob. Já si hluboce vážím ruské kultury, mám v Rusku mnoho přátel, hovořím rusky velice dobře. Tak jako je mě cizí jakákoliv germanofobie, tak je mě cizí rusofobie. Ale Česká republika kulturně vždy patřila a patří k západnímu civilizačnímu okruhu a proto v tomto civilizačním okruhu by měla také zůstat. Je Česká republika státem Čechů? Je státem českých občanů. Ale ne každý český občan nutně musí být Čech. Byť v praxi tomu tak je více než na 90%. Ale nemusí tomu tak vždycky být. Já nepovažuji za šťastný ten nápad, aby se do ústavy dávalo tak, jako to mají Slováci, že Česká republika je státem českého národa. Na Slovensku to udělali a pochopitelně, že Maďaři se postavili proti. Proč by se jim to také mělo líbit? Čili ano, je státem Čechů ve smyslu západoevropském, v tom smyslu francouzském, kde tedy nationality znamená současně občanství, státní příslušnost. V tomto směru ano. Děkuji vám za vystoupení do toho.